Čabas lidi, dámy a pánové, já bych vás rád přivítal u mého speciálního videa, kterým bych vám chtěl strašně moc poděkovat za 1000 odběratelů a na konci tohoto videa vás čeká překvapení, ale chci vás poprosit, abyste se pozorně koukali na toto video, které teď ukážu. Jsou tam statistiky od dob, kdy jsem začínal za celou dobu, co natáčím na tomto kanále a já už vám přeji jen příjemnou podívanou a nebuďte nedočkaví a počkejte si na konec videa. Takže nyní zde můžete vidět kompletní statistiku, co si dnes vše ukážeme, takže nemusíte video zastavovat, ale jednoduše koukejte dál. A nyní si to všechno pomalinku rozebereme po jednom. Zde už vidíte číslo 154 830. A to je úplně něco nereálného pro mě. A dále vidíte odhad doby sledování v minutách 891 938. Také něco naprosto monstrózního. Dále můžeme také vidět, jaké video má nejvíce zhlédnutí. Je to český gameplay GTA San Andreas Multiplayer Prison Break Sonia, nebo Sona, a má zhlédnutí 67 865, což valím oči, protože nechápu, kde jsem to tam vzal a nikdy to asi ani nepochopím. Nyní však musím pochválit své fanoušky, když se kouknete na počet palců nahoru, jelikož počet palců nahoru je 1541, což je obrovské číslo. A dále také počet palců dolů a těch je pouze 123, což je oproti číslu 1541 opravdu nízké. Takže strašně moc děkuji a strašně si toho vážím. Ještě se můžeme dole kouknout, nejlajkovanější video bylo opět český gameplay GTA San Andreas Prison Break Sona. A nyní už proč vlastně samotný speciálek je. Zde je ten důvod, je to 1000 odběratelů. Pro mě naprosto obrovské číslo, musím se přiznat, že 1000 odběratelů byl můj cíl hned na začátku natáčení. Byl to takový můj sen, když to tak řeknu. A musím strašně poděkovat, že jste mi ho pomohli dosáhnout a splnit. Takže děkuji. A zde ještě pro informaci, odkud lidé přišli, takže odběry z videí, odběry z kanálu, z doporučených a z uzavřených účtů, takže vidíte, že z videí přišlo nejvíc, což mě samozřejmě těší, že u videí dali odběr fanoušků nejvíce, takže děkuji. Děkuji moc, nesmírně si toho vážím a děkuji za splnění snu hlavně. Komentáře. Co víc říct k tomuto obrázku, snad jen, že děkuji za poslední aktivitu, kterou fanoušci projevují, protože díky těm livestreamům a díky těm komentářům jsme si hrozně moc nabrali a doufám, že to tak bude pokračovat. Takže děkuji, že jste se mnou a děkuji za vaši aktivitu, myslím si, že je hodně dobrá, ale samozřejmě by mohla být i lepší. A zde už zajímavější statistiky z mého kanálu. A hned na prvním snímku jsem se zasmál, všichni 100%, nevím, jestli by počítali třeba i s tím, že se na to koukají mimozemštění a nejenom muži a ženy, ale dobře. No a nyní teda k mužům, takže na můj kanál samozřejmě kouká více mužů, 78% zaokrouhleně, což je tak docela nízké procento na to, kolik jsem čekal. Já jsem čekal, že žen bude například třeba jen 10%, ale nakonec se koukněte i na ženy. Ženy mají 23%, což je hodně, hodně dobré. A tímto bych uzavřel sledování našich statistik a konečně bych vám řekl to překvápko. Bam! Ano, tohle je to překvápko, které jsem vám celou dobu sliboval a teď si říkáte, on bude hrát GTA San Andreas nebo co? Ne, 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 ne,
Je to můj veřejný server pro moje fanoušky, akorát bych vám chtěl říct, že teď tady mám reálnou zemi 8 zatím a chtěl bych všechny moje fanoušky, kteří mě sledují, bych chtěl poprosit, zda by nemohli napsat do komentáře, jestli mám nechat reálnou zemi 8, pardon, mluvám se na Skype, jestli mám nechat reálnou zemi 8, nebo mám, nebo tam mám dát například stunty, a nebo pokud někdo má mod, jako je Fox River, nebo Prison Break Sona, což je vězeňský mod, útěk z vězení. Kdyby někdo náhodou toto měl a měl to zaarchivovaný, protože já jsem to měl dřív a někde jsem to vytratil, já jsem přeinstaloval asi Windows a už to nemám. Ale kdyby to ještě někdo měl, tak vás chci poprosit, napište mi to do komentáře a můžeme se nějak domluvit. Můžeme se domluvit třeba na admin právech a takhle. No a to je teda celé to překvapení, já doufám, že budete mít radost, že si sem občas přijdete zahrát, aby ten server nebyl jen tak, má 100 slotů. A ještě jednou vás prosím, abyste zanechali v komentáři svůj názor na to, jaký mod by tu měl být. Zatím je to čistě reálná země 8, nejsou tady ani žádný dodatečný skripty, jako je třeba sledování, já nevím kolik rychlost, jakou jedete a takhle. No a já vám teda už jen strašně moc poděkuju za 1000 odběratelů, děkuju vám, že jste se mnou, že mi děláte takovou radost a doufám, že si tu spolu občas zahrajeme. Mějte se pěkně a uvidíme se u dalšího videa, doufám, že se všemi, a pokud vidíte toto video poprvé a ještě jste žádné mé video neviděli, určitě se koukněte na další videa a určitě zanechte odběr a like. Mějte se pěkně a čabás!